Dobrý den. Na dnešní den připravilo město Písek, konkrétně odbor školství a kultury ve spolupráci s Centrem kultury, den volnočasových aktivit. Je to v podstatě akce, která je určená hlavně pro děti, ale i pro rodiče, a je to nabídka volnočasových aktivit od našich spolků, organizací a sportovních oddílů, aby si děti zkusili, co jaký sport přináší, jestli by jim vyhovoval, a popřípadě, když by měli zájem, mohou se přihlásit od září do toho či oného oddílu. Skákání a běhání a 10 věcí, které máš poznat. Kromě sportovních oddílů, jako jsem tady viděla házenou a florbal, basketbal, hokej, tak je možné si tady vybrat i kroužky, které nejsou sportovní, ale jako taneční kroužek, popřípadě šermíři jsou tady. Myslím si, že všechny děti by si tady mohly najít právě to svoje, co by chtěli dělat, co by je bavilo a kam by rádi chodili. Všem, kdo prezentují tady své volnočasové aktivity, přeji, aby měli od září zase příliv nových sportovců, zájemců, a všem dětem, aby si našli to svoje, co je bude bavit, a aby se také zapojili trochu do volnočasových aktivit a mohli trávit svůj volný čas nejenom sezením u počítače.